Bailey Batson. I choose you as champion. Hello? Say my name so my powers may flow through you. But I don't know your name, sir. Shazam. Wait, for real? Say, okay! Shazam? Ahoj. Čau, čau. Vítáme vás v novém pořadu komiksáře v naší filmové rubrice. Ano, kde máme filmové hvězdy? Máme filmové hvězdy, jako tady přichází prostě ten Shazam. Shazam, nebo Shazam? Já nevím, jak se vyslovuje. A pak tu máme Marka Stronga. Samozřejmě, vítám vás. Viděli jsme teda nový film, novou DCčkovskou soulovku a líbilo se nám. Líbilo se nám to hodně, jako je to dokonce bych řekl, že nejlepší DCčkovka, co jsem zatím viděl. Tak to já nesouhlasím. Tak Aquaman byl trošku lepší pro mě. Aquaman. Zábavný popcorn. Ještě větší zábavný popcorn. Já nevím, tohle to mi přijde jako jak zábavný, tak emoční. Že? Což v tom Aquamanovi ty emoce moc nebyly. Zvlášť dobrý herci. Což on Aquaman taky nebyl, jako Momoa má svaly a prostě a tetování a ty věci. Ale jako... Je fakt, že Shazam Zachary Levi je v tomhle ohledu určitě výraznější. Je určitě, já ho mám rád ještě z doby Chucka, jako výborný televizní seriál, tím se proslavil, kde ještě hrál takovýho hubenýho nerda, že? Takový ten jako, který se dostane mezi agenty a musí se nějak prokoukat. Tady hraje už svalnatýho nerda. Tady už hraje svalnatýho nerda, to je pravda. Jako funguje to ohromně, funguje to prostě, co se týče těch jakoby vztahů, jak v té dětské podobě, tak v té dospělé podobě. Já právě musím říct, že mě to možná trošku víc bavilo v té dětské, kdy právě ten vztah mezi Billym a Freddym, tím jeho nejlepším kámošem, tam mi to přišlo, že to úplně jako ta chemie mezi nimi byla úplně skvělá. Tam jsem si to fakt hrozně užíval. Samozřejmě, i když už tam máme naplatně toho Shazama, tak to taky funguje, ale právě ten osobnější prvek se mi tam líbil jako zdaleka nejvíc. No, no to je vlastně síla toho filmu, že na rozdíl od většinou těch DCčkových věcí, kde jsou hodně temný a hodně takový jako brutální, tak tady vlastně vnáší do toho superhrdinu světa pohled 15-letého kluka. Takže všichni ty vlastně ten superhrdina je vlastně jakoby dobře, tak ten Marston není kluk jako jo, a ten je zakomplexovaný, že jako. Ale ten, když je na scéně, tak dokáže být pořádně temnej, nemá problém s lidma jako pohazovat, takže v tomhle ohledu jako jo, ne, že by to nebylo vůbec bez nějakých drsnějších scén, ale jak říkáš, má to nadhled, má to nějakou nadsázku, dělá se to samo ze sebe srandu. Schazuje to v každý chvíli, tam přichází nějaká. A vlastně schazuje to i ty další filmy DCčkovský, že jo, dělá se to srandu z Batmana, ze Supermana, z Aquamana, je to tam fakt jako kotel a všeho. Není to prostě parodie, je to takový, jako prostě, jak by se asi malí kluci bavili prostě o ostatních superhrdinech a jak vlastně ve chvíli, kdy to... Samozřejmě spousta výborných scén bylo už v trailerech, ale spousta se jí tam nevešlo, takže jakoby není třeba se bát, že vlastně všechno nejlepší jste viděli v trailerech. Nicméně za mě rozhodně nejvíc boduje ta koláž, kdy trénují ty schopnosti a zjišťují, co vlastně za ty schopnosti ten Shazam má. Jo. To je 100% jako nejzábavnější. Takže objevování schopností, jak to má klasickou strukturu, že získá schopnosti, pochybuje o sobě, vrátí se zpátky. Pokud si četli komik Jeffa Jonese, tak ten hodně s tím souvisí, jako vlastně jste to viděli, s tím příběhem dokonce, takže budete asi už možná vědět, co čeká. Ale jako mi se film, jediné, co tomu filmu nelíbilo doopravdy, že ten člověk dostal tu mikinu. A počkej, ale tak všichni víme, kdo z nás dvou vypadá víc jak Shazam, že jo? Já samozřejmě, jako jo. Marku, nech to. Dobře, tak rozhodně jako vřele doporučujeme. Určitě, za nás palec nahoru. You have bullet immunity! I'm bulletproof. You're dead. Sorry about your window, have a good night. You're welcome for not getting robbed. Oh, hey, what's up? I'm a superhero.